Prostě per, zdravíte Nero a já vás vítám při zahrávání dalšího videa ze hry Minecraft a dneska tady máme Sironheada versus toho Vidru, což znamená, že se podíváme na souboj mezi Sironheadem a z toho Vidru, jestli ho porazí nebo ne, já si teda myslím, že ho neporazí. Why you bully me? Protože Sironhead je skoro nesmrtelný, teda není úplně jako Cartoon Cat, ale uvidíme. Myslím si, že ten fight bude určitě zajímavý. No a dáme, panové, mám na vás jednu otázku. Koho chcete, abych příště vyfightil v nějakým tom videu z Minecraftu? Takže kdo chcete, aby proti sobě například bojovali, jestli Vidrové versus nějaký mob, nebo nějaká entita, nebo nějaká příšera, napište mi vaše nápady do komentářů a já něco z toho potom zatočím, protože tohle by mohla být jedna taková super série, kterou bych vlastně mohl tímto jak kdyby odstartovat. No a já to nebudu asi nějak zdržovat, budu teda, pokud tohle video podpoříte lajkem, co říkáte hned si 15 lajků pro další podobné video, dámy a pánové. And you fail. No a jestli mi nesledujete na mém Instagramu, určitě tam buďte follow a my jdeme na placek, dámy a pánové, a jdeme na tohle video. To znamená, že 3, 2, 1, teď. Komando! Komando! Jestli chceš, tak mě můžeš podpořit zakoupením členství, které máš v popisku tohle videa. No nic a užij si tohle video. Klasicky bych asi mohl začít tím, že bych spáhl jedno Sironheada proti jednomu Vidrovi. Každopádně tady mám plochu, ve které bude potom se spavnovat 100 Vidrů. Teda mělo bych tady být něco kolem stovky a musel jsem to hodit tímto způsobem, protože já kdybych vlastně to začal spavnovat tím opakovačem redstoneovým, tak se většinou, když se spavne Vidr, tak to pod ním exploduje. To znamená, že musím spavnout všechny ty Vidry najednou, abych zabránil tomu, že by odpálili ty redstone obvody a to by bylo potom hodně nemilý. Každopádně, já teďka půjdu s vámi hodit jednoho Sironheada proti jednomu Vidrovi a uvidíme, kdo vyhraje. Kdo vyhraje? Kdo si myslíte, že vyhraje? Napište mi to své do komentářů. Jo, to mi můžete taktěž napsat. Kdo si myslíte, že vyhraje? Jestli 100 Vidrů anebo jeden Sironhead. Jo, napište mi to tam. No a já hodím třeba tady, aby nám nějak nezasahoval do naší plochy. Takže Sironheade, tady seš. Jež. Sironhead začal docela křičet a začal mi přece se pomátl. Víš co, kamaráde, já ti tady hodím. Ježíš Maria, já jsem hodil nechtěně dva. Pardon, to jsem nechtěl, tak já vás musím zabít. Tak jo, padněte na kolena, já jsem vás musel nechtěl zabít. Každopádně hodím tady ještě jedno Sironheada. Jdeme na tento souboj 1v1, až se teda načaržuje. Se zatím furt čaržuje, ale teďka už by měl jít na souboj. Teďka už by měl jít na 1v1 a jdeme na to. Uvidíme, jestli se to vůbec Sironhead všimne, jestli ne, tak jo, on se to všiml, ale on jde nějak pozadu, se kam moonwalku jak Michael Jackson. On po něm, jo, už se okolo, že všiml, už po, ne, nevšiml. Mně přijde, že on má na mé náku. Mně přijde mé regulérně, že ten Vidr po něm jde jediný a Sironhead tady začal stepovat, vypadá, kdyby šlapal zelí a šel prostě do vody. Saka. No, tady tihle furt umírají, ale já jsem chtěl, ať spolu fajtí. Ach jo, víš co, já tě tady hodím ještě jednou a běž do něj, sakra, už konečně jdu do sebe, A kde je ten Vidr? Jo, tady je ten Vidr. Ale Sironhead se nějak, jo, Sironhead ho asi vypl. Sironhead ho vypl na jednu ránu, ty vole. Já si myslím, že ten souboj bude možná ještě rychlejší, než jsem si tady myslel. Já schválně tady, počkejte, já tady hodím tak jakože více těch Vidrů. Zkusím tady hodit třeba dva Vidry, nebo tři, dáme prostě do třetice všeho dobrého. Dáme tady tři Vidry a třeba se to nějak ovlivní ten fight a třeba ti Vidrové prostě budou hodně silní a prostě ho porazí to Sironheada, i když jakoby nedávám tomu až tak tolik procent, ale víte, co bude největší strana, až tam spadnu 100 Vidrů, jak se mi hodí ty jejich HPčka na monitor, protože mi to monitor nepřespavnuje. No, to uvidíme, takže pojďte konečně do něj. Proč je to špatný, když ten už je mrtvej? Do tohohle máte jít. Sironheada, dělej něco. Ne, on zase nic nedělá. On prostě tady jenom pobíhá ze strany na stranu, ale nejde do toho. A kde jsou vůbec ostatní Vidrové? Že tady jenom jeden Vidr. Mně přijde, že umřeli. No, to bude docela problém. To bude docela problém, dámy a pánové. Víte co, já to jdu s vámi vyzkoušet. Ale mám strach z jedné věci. Mám hodně velký strach z jedné věci. Já tady schválně hodím teda toho Sironheada. Nebo ne Sironheada, nevím se proč jsem Steve, to je úplně jedno. Hodím tady ty Vidry. Tak jo, máme tady 100 Vidrů, dámy a pánové. A já doufám, že neexplodujou a nezemřou. 100 Vidrů tady vypadá, zdá, že se všichni načaržovali. Ty krásu, teďka tady už exploduje. Já se radši od ní trošku vzdálím, aby mi úplně nezalagovali celý počítač, protože už tak docela zalagovali. Sakra, co mi to zase napadlo udělat tady. Oh, shit, ok. 100 Vidrů je tady a oni tady Sironheada a běžte do něj. Začala mi ještě tematicky pršet, ty krásu, že všichni po něm sešli. Teď se všichni po něm seběhli a začali po něm všichni střílet, ale já si myslím, že Sironhead je na ně krátkej. Protože on, i když bude chtít je vyfajtit, tak oni jsou ve vzduchu, protože umějí lítat, že jo? Ale no, vyfajtil.
Já vypnu déšť, jo, aby jsme aspoň viděli, ale dva vidry tady vyfajtil, ale myslím si, že tady těhle vidrové, jakože k těmhle se asi ani nedostane, protože je uprostřed, ale ne, jde po nich docela, docela se snaží jako je fajtit. Mě baví se koukat na ty hápka tam schválně nahoře, protože oni jak umírají ti vidrové, tak jim to prostě bere ty hápka, že jo, na ty stupnici a dva mají po půlce, dva mají full, ale ze mě tam neukazují ještě všichni. Já si myslím, že Sirenhead vyhraje. Ono i tak, kdyby on nešel do těch všech vidrů, což on nejde, tak většina z nich do něho pálí, že jo? Což znamená, že jakoby si myslím, že ti vidrové by ho mohli odstřelit, ale on neumře. Mě by zajímalo, kdy má hápek, nebo jakoby jak moc je nesmrtelný ten Sirenhead, protože se zdá být úplně v klidu a vypadá to, že ne a neumřít. Já se k ním ani nepřiblížím, já se můžu takhle jenom vzdálet prostě do dálky a takhle koukat prostě, jak tam s nima fajtí a tam moc těch vidrů už nevypadá, že by tam bylo. Počkejte, mě zajímalo, kolik tady je, se bude možná sekat. Však tady jsou vidři, ale vůbec jich tady není 100, kolik jich tady původně bylo. A hlavně přijde, že možná už začíná pomalinku umírat, protože začalo tak jakože dělat nějaký divný zvuky pro takový pípání, jak kdyby začal pomalinku umírat, ale možná i ne, možná ani ne. Já si myslím, že ho nezabiju, že Sirenhead je nesmrtelný tak či tak prostě a může se snažit, jak jen budou chtít ti vidrové, ale nezabiju ho. Sakra, já se fotuji nepohnu. Já se fotuji nepohnu. Víte co? Uděláme to jinak. Takhle, zabijeme to všechno. Umřeli jste. OK, zabili jsme to všechno, dáme si den. Takhle, dáme si den. A hodíme si schválně tady pár vidrů. Pár vidrů si tady hodíme prostě, jo. Uděláme tady takhle, jakože si tady postavíme ty vidry a pak hodíme jedno Sirenheada a uvidíme, jestli ten Sirenhead něco udělá nebo ne. Takhle, přijde mi, že to tady kloužák na ledě, ty vogo, ale se mi asi jenom zdá, já tak jo, počkejte, já tady, takhle hodím, nevím kolik jich tady hodím, mám tady zatím tři, mám tady třeba jenom čtyři, takhle, to by mohlo stačit a uvidíme, jestli ti vidrové něco udělají, nebo ne. Sakra, rychle, nesmí se to odpálit, tak, dobrý, paráda, víte co, že tady máte jedno Sirenheada, jež máte tu dva Sirenheady, no nevadí, tak si pofajtíte s dvouma Sirenheadama. Já jsem se nechtěl překlikl, sorry pánové, ale kdyby ty kráso, tak ten Sirenhead dal jinačího čouda. Ale tady jsou i skeletoni, kteří by mohli po něm jít, ale nevím, jestli po něm půjdou. Každopádně ti vidrové střílejících z rotačáku, ale furt Sirenhead vyhrává. Tam ten si vzal dva vidry, tenhle si vzal taky dva vidry a vypadá to, že ho všechny vyfajtili. Tak to bylo během pěti pouhých sekund dva Sirenheadové dokázali vyfajtit takovou skupinku vidrů. Nechápu. Nejde si fajtit tady s tímhle Sirenheadem, ale vidr za chvilku umře. Vidr za malou chvíli umře za unou momentu. Je mrtvej. Sirenhead tyhle se postavil na čtyři jak pes a sejmul ho. Co kecám, ještě není mrtvej, ještě má půlku hápek a teďka se docela od nich jakože vzdálil od toho Sirenheada. Teď se přiblížil, Sirenhead do něho jde, tyhle se přičkáme jak na fotbale, kdyby tady fandil prostě, ale už je mrtvej vidr, bohužel padl. Nedá se nic dělat. Můžu tady hodit ještě jedno vidra, jen tak jakože na flex, jen tak, aby se takhle podívali takhle, takhle a takhle. Tenhle ani nefunguje, sakra. Tenhle jediný funguje, ale ten si myslím, že taky to moc nepřežije. Nevím, Sirenhead je fakt nesmrtelný, takže je to asi nějak nesmrtelná bytost, asi něco jako Carton Cat, bych řekl, protože stejným způsobem prostě nejde umřít. Ale víte co, já to schválně vyzkouším. Ježíš, nech mě bejt. Já to schválně vyzkouším. Já schválně vletím až do Voidu a zajímá mě, jestli Sirenhead umře nebo ne, když ho tam prostě spavnu, protože by teoreticky umřít mohl, jestli teda není nesmrtelný jak Carton Cat. Pokud je stejně nesmrtelný jak Carton Cat, tak prostě mu to nic neudělá. Tak jo, a čekujte to, jestli umře. Schválně, chvilka pravdy, chvilka osudu, jestli umře Sirenhead tím, že je ve Voidu. Nevím teda, za kolik to hituje ten Void, ale Sirenhead v tomto Voidu ještě chodí a je mu úplně jedno, že ho to zabijí. Je mu to úplně jedno, že ho to zabijí, prostě on tady chodí normálně, jak kdyby byl někde na promenádě, jak kdyby byl někde na trávě, tak se tady takhle prostě štráduje, ale ne a neumří. Ty vole, takže mi přijde, že Sirenhead je stejně nesmrtelný jako Carton Cat. To je v prdeli, já myslím, že aspoň on smrtelný bude, že ho aspoň zabít půjde, ale vypadá to, že ho zabít moc nejde. Že jako se můžu snažit, jak bych chtěl, tak ho prostě asi nějak zabít nedokážu. To je špatný, ale tak. Ale jsme zjistili, že Carton Cat není jediná postava od Trevora Hendersona, která je nesmrtelná. Sirenhead je taky nesmrtelný. No nic, to video, dámy a pánové, z tohohle videa bylo u mě všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo a že jste si ho užili. Budu moc rád, pokud zanecháte like, pokud ještě neodebíráte, tak si určitě přidáte odběr. No a nezapomeňte mi sledovat na mém Instagramu. No nic, já se budu těšit už videa, mějte si krásně a čus.